Nazdar, nazdar, čet. Já doufám, že slyšet. Jo, jo. Dneska to spadne. Hoši, kluci, nazdar, zdravím všechny. Ahoj, ahoj Mio, ahoj Bambasku, ahoj Dědomíro, ty jo. Ten točící taky zdravím, Zmiu taky zdravím. Taky točíš? Jo, taky to tak cítíš, jo, takhle, no, tak jako, tak to bude, tak to je jistota, tak to je nejistotu dneska. Takže si do toho pustíme pomalu, no. Ukážem si novinečky, co tady máme, nějaký akcičky. Děkuju, Dědomíro, děkuju, Dědomíro. Cítíme jackpot dneska v kostech. Cítíme dneska jackpot v kostech, tak uvidíme, co nám napadá. Startovačka v 8. Kdyby si chtěl zhrát s náma, já vám tam hodí odkaz. Jdeme na to. Zdravím všechny, ahoj, ahoj. Ahoj, Mio. Kdyby se chtěla registrovat, tak může jít na to. A my jdeme taky na to, takže dneska na Lucky Betu. Vždycky vás zdravím ještě jednou a ukážeme si akcičky, novinky, co pak tady mají hezkýho. Takže začneme, tady jdou novou, je to relativně novinka, nebyli jsme tady od té doby, takže se koukneme na VIP zónu. Samozřejmě můžete jít na web. A jsou tady mise různé, nás tady čekají a body. Já už jsem teda využil body některý tady na kasínu Lucky Bet, protože jsem točil tady samozřejmě. Takže si koukneme, co tady máme za mise. Roztoč 3 různé hry. Tady máme, získáme bodíky. No a což jako je úplně si myslím, že super, co se za ty dá body kupovat, tak jsou free spiny. Takže se podíváme do obchodu. Co tady máme na výběr. Máme tady aktuálně na výběr tady z těch 3. Jo. A nebo si můžeme koupit i penízky, takže si myslím, že je taky super. Jako bylo tam toho víc, já nevím, jestli jsou nějaký akce, tak proto možná mám tady úroveň 2 už, což si myslím, že je fajn. Určitě, takže tohle je taková novinečka. A potom si koukneme na bonusy, co pak tady mají nového. Takže nový výrobce pro Matic. Získej 730 korun ve free spinech. Ty brďo, no, tak na to se musíme podívat. Takže protoč 5000, dostaneš 20 free spinů za 10. Myslím, že hezký 400, 10 free spinů za 2, takže točit na promatiku, OK. Potom je tady nový výrobce Vazadan, takže si myslím, že to je určitě taky dobrý čus. Perík, zdravím všechny. Takže to samý, 2,5 máš a máš 20 free spinů za 5, OK, to je taky pecka. Potom tady máme Kajot, nějaký Kajotový novinky, co si určitě zkusíme, doufám, že mě budete posílat na Kajot, taky chat. Jo, no tak jako slušný bonusy to tady narvali do toho začátku, tak uvidíme, jestli se nám nějaký podaří. Že půjdeme na mě
Půjdeme. Hele, vybral jsem si pro vás hry od byl OK. Taky si ho zahraju, vyzkouším novinku, určitě, vyzkoušíme novinky dneska. Pište mi hry, prosím vás, a zahrajeme si ty vaše hry, koukneme na nové hry samozřejmě, jaký jsou tady. A budou soutěže, dneska nebudou soutěže, dneska to máme takový volnější ten streamek. Já vám ukážu první hru, co jsem si pro vás připravil, a to je Hot Slot 773 Stars. OK, je to ona, jo, je to ona, tak super. Je to taky nová hra od Vazadenu, takže to máme tady z Brusu novou novinku. Myslím si, že úplně fajn je to na té hře, že si můžeme vybrat, jakou chceme tu hry. Jo? Jestli chceme, aby nám to dávalo víckrát, nebo jestli chceme, aby jsme vyhrávali větší výhry, já to nechám třeba na 2, uvidíme, co nám to udělá. Jsou to vlastně 3 možnosti tady z těch, takže kdo by chtěl, tak si můžete zahrát taky na Lucky Betu se mnou, třeba právě teďkon. Takže zkusíme, co to udělá. Můžeme tady vyhrát Grand Jackpot, potřebujeme na to 9 hvězdiček, když jsme vyhráli 5000 korun, tady na Vazadenu. Takže tak. Samozřejmě, že to vyplácí i na výherních liních, kterých je tady na tom slotu taky hromadu. Potřebujeme tady ty hvězdičky na ty Grand Jackpoty a největší výhra je třeba i přes 7, která je 500krát, co si myslím, že je taky pěkný. Jinak takový krásný slot s pěknou grafikou. Jo. Takže jsme výhru neviděli, teď máme 10 korun. Jde tady hlavně o to, aby nám tam dal ty hvězdičky v té hře a uvidíme, zkusíme si pár toček. Já si myslím, že jinak zajímavý tady na tom slotu je taky to, že se dá zastavovat, že si můžeme zmáčknout a zastavit ten slot takhle jakoby, nevím, no úplně, jestli na tom záleží, kdy to zmáčknu, nebo ne. Teďka máme pajsku, teďka jsme chytli 5 hvězdiček, takže za 5 hvězdiček je 50 korun. Když je zázka za 10, kdybychom měli 6, tak už máme mini jackpot, což by byly 200, to už by bylo hezčí. Aztek Jaguar píše Rozárka, OK, můžeme jít na Azteka. Jinak prosím vás, dneska pište chat hry od Coyotu, když to půjde od Vazadenu, a chceš toho normálního Rozárko, nebo tady toho Megavice, protože tady je taky Megavice, koukám. Takže tak. Jak to máte v chatu odkaz, kdybych si chtěl zahrát taky s náma na tom. A jinak mi pište hry, které byste chtěli vidět, chat. Zahraju si ty vaše, vás tady koukám přes 20, takže vás všechny zdravím. Dáme si třeba za 5, hodíme tam 25 toček a uvidíme, co to udělá. Budu rád, když napíšete jakýkoliv svoje hry, že jo, vyzkoušíme si je. Samozřejmě, že bych chtěl hrát ty novinky dneska, takže můžete psat novinky, mám pro vás nějaký hry připravený dneska během streamu. Tady potřebujeme prostě koule, no, to je jasný. Samozřejmě dá se tady vyhrát i jakoby hafo, bez toho, aby nám tam padly ty koule. Jo, viděl jsem tady krásnou výhru tady na tom slotu. Takže tak, teďka máme třeba Big Win, protože tady máme velký Megavice, tam padlo hodně symbolů. Takže kolik to bude za 5 korun takhle? 150, OK, to je pěkný, protože máme 10 toček za sebou, nechali jsme na pajsku, 150 nám to hodilo. No a máme další výhru, sakra, ale tady mohly být ještě, kdyby se nám to propojilo, to by bylo lepší. Ty brdě, 5 koulí. A vypadá, že Parík, další typovačky, ale máme soutěže na Facebooku, momentálně běží.
Můžeme si tipnout samozřejmě, můžeme si tipnout, kolik nám to naloží, když padne třeba bonus, aby to bylo zajímavější ten stream. Takže určitě pište svoje hry, které byste chtěli vidět na Lucky si to tady ukážem. Teďka koukám, že tady je Synod jackpot, docela jsou tady malý ty jackpoty, ale ono se to vyšplhá určitě, protože možná, že to tady padá zase často. Nevím úplně, jackpot mi tady nepadl, ale cítíme dneska v kostech, že to padne, tak uvidíme. Jinak doporučujte mi prosím hry chat. A slyšíte Tiki Princess OK? Slyšíte jinak zvuky toho slotu? Dobře? Ještě takhle pro začátek zeptám a to máme všechno naladěný jako OK. Musíme si tady třeba ještě 10 toček. Protože to vypadá, že je dneska nějaký. Neslyšíte, jo, zvuky hry? Tak já si to zkusím trošku stlumit. Teda ze síly, pardon. Děkuji za follow. To zkusím trošku zesílit. Jsem to měl totiž vyplý úplně. Už to slyšíte, jo? Jasně, no, já jsem měl vyplý zvuky úplně tak. Proto to nebylo slyšet. Není to slyšet teďka zase moc? Můžeme to upravit, když tak chat. Ono by to mělo být tak slyšet jenom jakoby zatím, jo? Ok, dobrý, tak super. Tak budeme vyzkoušet Tiki princezničku. OK, díky a díky za follow. Rari. Tak jdeme na Tikinu. Jdeme na Tikinu. Mě píše palec, takže asi dobrý. Jdeme na Tikinu. A nebo si napřed zkusíme ten Brutal od Octagon, pak si dáme tu Tikinu. Takže Tikina je na řadě. Jinak jsem neviděl, že byste psali nějaký jiný hryče, takže kdo chce, si vyberte hru. Můžu si zahrát tu vaši. Tady právě na té hře je ten bonus, jo, že když protočíme 200 pade, hodí nám tu 25 free spinů, takže kdo by chtěl, je tam odkaz v chatu, vidím, takže zkus odstať a hry 243, jen ten nápis. Zkusím tu hru, OK. Vůbec nevím teda, kde se tady zvyšuje sázka, my máme za korunu. Nechápu, proč mi nepadá balans dolů, když točím. Asi jim to nejde, ta hra. Sázka koruna nic nedělá, podívejte, čete. Nemám. Nemám ty hry zdarma. Jsem to ještě neprotočil. Je tam napsáno otočky zdarma. Je otočky zdarma, jasně. Uvidím, no. A jak jsme se k tomu dostali? Když jsme nic nepotvrzovali. To je zajímavý. OK. To je zajímavý chat. To je zajímavý. No tak jsme zkusil Octagon, no. A každopádně půjdeme teda na Tikinu.
Uvidíme, co tato. Jsem to potom viděl, no, ten nápis, jakoby, ale jsem myslel, že to musím potvrdit, jakoby, že jsou tam free spiny, nebo něco takového aspoň. Jsem byl docela překvapený, jako. Tak jo, zkusíme tikinu. Že by Grandík dneska na tikině se na nás usmál. Hrajete na Lucky Betu chat. Já vám tam hodí odkaz, jestli nehrajete na Lucky Betu. Určitě si můžete jít zahrát se mnou. Moc ne. Ale dobrý, že tam je teďka ty akce, no, a ty novinky, jakoby. Že to nasype. Tak uvidíme, jestli to dneska nasype. A že by? Tak pojď. Je tam chat? Je tam? No tak, jako děkuju. Kdo to vybral tu tikinu? Ty jo, musím poděkovat. Můžete si tipnout ze srandy. Ne, není to o free spiny, ale můžete si tipnout Bambásek, ano, děkuji ti. Můžete si tipnout klidně chat, kolik nám to dá. Takže jo, taky si tipni, jo, startuji nám typovačku. 570, tady typuje. Zmiusel, OK. 980, typuješ. Bambásku, no, tak to bylo už docela pěkný. Já typuju 5000. Čet, já typuju 5000, že nám ten padne ten grant. 222 jo. Ty jsi teda, tak jdeme na to. Ty brďo, to byl snad nejmenší typ, jako mi přeješ teda. To už tam snad, když tam mám mini, to už tam mám teď, ne, pomalu. Ne, to tam nemám, ještě 450, OK. Kdyby si budete ještě někdo typovat chat. 1200, to už je lepší, chat, to už se mi líbí, ty jo. Že jdeme na to. Že vypadá, že mi já bude nejblíž zatím, jako jo. Pokud nám tam nenapadá nějaký majority, jo. Ale jako lítá to luxusně, jo, tady na velkým betu. Spletl jsem se, jo. Potom řekneš, že ses nespletla za chvilku, podívej, máme tady ještě... tak spadla, já myslím, že už nespadne, jako. No OK, tak už nám chybí jenom 3 políčka, chat. Už nám chybí jenom 3 políčka, mám to v kapse, že jo. Tak pojď. Já jsem chtěl ten grant, chat. Já jsem chtěl ten grant. Mě ty budeš nejblíž stejně, koukni. 190, no, ty jo, jsi první, no, ty jo. 190 korun krásných, OK. Třeba nám ještě něco naloží. Jsi úplně nejlepší, Mího. Takže zkusíme ještě, třeba nám dá ještě, se smiluje a dá nám nějaký opravnej, nebo třeba i skater, já mu šlu. Pojď. Skoč tam. No ale tak, ty brďo, to by jsme možná chtěli moc, chat. Nevím, když nějakých 50 korun ve skaterech, nebo 20, tyjo. Tak mi nám radši nedá. Že by? No, že to mám tady, to nám to triggeruje, padají nám tam mušličky, jak ještě 16 spinů určitě přežijem. Já doufám, že neslyšíte toho psa, jak tam štěká, ona je úplně pominutá normálně dneska. Tigra, slyšíte?
Já jen slyší tygra. Co jsi asi jedinej. Jak jsem rád, že jste se přišli podívat na mě. Chytáme Grandy. Johnny, FS jsou na Facebooku. Takže mi ho můžeš napsat FS na Facebook odkaz teda. Dneska typujeme ze srandy a hrajeme sloty, co byste rádi viděli, takže jdeme dál. Jdeme dál, OK. Jdeme si vyzkoušet nějakou hru od Vazadanů, třeba další, co jsem si pro vás připravil a mezi tím pište hry, co byste chtěli vidět. No, takže hru jsme hráli, takže vyzkoušíme další hru a to je Mystery Kingdom. Jsem to trošku studoval, tak uvidíme, jestli nám něco dá. Čau Danieli, čau čau. Jackpot je tady až 750krát, což si myslím, že je pěkný. Takže za sázku 10 korun můžeme vyhrát 7500, což si myslím, že je úplně fajn. Takže dáme si tady lojalitu, koukám třeba na 1. No a o co tady jde? Tady ty krásný penízky. Phoenix Vazadan, OK. Tady ty krásný penízky nám musí tady v té řadě nejlíp jakoby spadnout prostě do té řady, jo. A potom se nám tady zachycují tady ty symboly. Ty se nám tam zachycují protože když vyhrajeme A, no tak už jsem myslel, že vám to ukážu, čet. Tady na té hře se vlastně dá vyhrát, jenom v tom případě, že takhle se nám udělá ta řada. Tady ta výherní, jo, musíme tady mít prostě 4 pojď. Je tam, čet, super, OK, tak vám to ukážu, jdeme na to. Můžete si klidně tipnout tady na té parádě za 10 korun, kolik nám to dá. Chytli jsme bonus, což si myslím, že je určitě fajn. Tady je to krásně vidět, co to dělá. Teďka vlastně si vybírám jakoby, co tam bude. Jestli si vyberu nebo nevyberu. Náhodou něco navíc. A bohužel minor byl tady. Funguje to klasicky, že budu mít 3 otáčky, když se raději nebudou typovat, no, protože, jasně, protože ty třeba neznají. Jsou tam klasicky 3 otáčky a teď se nám tam chytají výhry. Jo, takže mystery symbol je samozřejmě mystery výhra. Mince vyplácijou hodnotu té sázky. 1540, OK, no to bych chtěl. Máme jeden respin ještě. Takže OK, to je všechno. Teď nám to hledá. Teď nám to tady neskače do té truhličky, takže tady v té truhličce je krásně vidět, že máme výhru 130krát a 1krát, že nám tam padá truhla, tady budeme výhru 30 korun, tak 10 korun a teď se nám to nasčítá dohromady a tohle je vlastně ten bonus. Chtělo to více tady těch truhel, no, což by bylo fajn. Takže 300, já jim byl nejblíž, úplně koukám. Takže takhle tady ta parádní hra funguje. Zkusíme si ještě pár otoček, třeba nám ještě něco naloží. Dal jsem tam tu nízkou lojalitu, tady na tomhle slotu to dá taky samozřejmě měnit. Protože jsem si říkal, ať nějaký ten bonus vidíme, podařilo se. Tak OK, jsem nadšenej. Zkusíme si ještě pár toček, třeba nám ještě něco vlítne. Samozřejmě si běžte registrovat, běžte na Facebook, se podívat na soutěže, na Instagram. A tady ty mincičky jsou fajn, že se nám tam chytají, protože pojď. A bohužel škoda. Škoda. Tady vidíme dole, že jsme dokončili akci. Zkusíme ještě třeba do 17 stovek. Jestli to něco udělá. Potřebujeme zase tady. Pojď, ale. Škoda, s tou truhličkou bych to bral.
Tak ale pojď už. Je tam. Dobrý, super. Uvidíme ještě jeden bonus a máme tam Mystery Jackpot. Takže teďka tady zrovna střílím, jestli náhodou tam nebudeme mít něco navíc. Ne. Měl tam minor dokonce. Takže to bychom měli 2 kila. Tak OK. Jedeme respiny. Tak uvidíme, jestli nám tam ještě něco připadne. OK, mini další. Paráda, 100 beru. Jaký mystery by to chtělo, nebo... Tak pojď. Chytej se mi. To jako to už je zase všechno, OK, no tak co napadne do mystery? 10. A tak máme to docela dost, teďka to bude trošičku lepší výhra. Trošičku, 380. OK. Takže půjdeme na další hru. Dotočíme si to tady do 2. Pokud nám tam zase něco nenalítne. Ale jako pěkný to bylo, no. Myslím, že určitě jsem na vás nalákal tady na tu hru, protože to padá na ní jako docela slušně. A někdo psal, že máme zkusit Phoenix Vazadan. Toho ptáka, myslíš, viď? Tak OK, zkusíme toho Vazadana, toho ptáka. Phoenix. Myslíš Phoenix, Rozárko, že jo? Phoenix myslíš asi. Jasně, super. Zkusíme tady toho Phoenixe. Co nám dělá? Free Sprint je aktivní ztráta, ale já nechci je ztratit, ale já nechci teď hrát. OK. Takže asi... Takže jako co s tím mám dělat? To jako musím, sakra. Když neudělám ani jedno, tak co? Když tak se registrujte na našem odkazu, jestli chcete zahrát s náma, určitě to jsou free spiny a bonusy na Lucky Betu, no tak já vám přijmout jako, ale já nechci hrát teď. OK, takže teďka je to dobrý, že člověk, i když přijme ty free spiny, tak je vidí zde, dole. A můžeme hrát takhle klidně za sázku, už to chápu, jasně. Tak uvidíme, jestli chytíme nějaký vildíky, nějakýho ptáčka pořádnýho, až nám dolítne. Nějakou minci tady. Na ptáčkovi. Tak zapískej ty jo. Pěkně. Tak šups. Do 1800, jinak jdu pryč. No konečně. 30 korun, aspoň něco. No ale melouny mohly být i zde. Čet, to by byl luxusní výhra. Si pište další hry. Je to takový jakýsi ptášek, že? Dáme tady za 9 sázku. Tak ať se nám to pěkně ví to. Pište další hry, chat. Jinak, samozřejmě. Zdravím všechny. I to Daniela, nevím, jestli jsem ho zdravil. A půjdeme na další hru.
si zahrát nějakou, nevím, jestli jste psali chat nebo nepsali. Já nevím, jestli Daniel napsal Sunset. Většinou mě posílá na Sunset, tak zkusíme Sunset. Doufám, že jsem se nesplet. Jak pište hry, které byste chtěli vidět. A potom si budeme vyzkoušet ještě Kajot nějaký novinky chat. To nevadí, nevadí, nevadí. Můžeš kouknout na Lucky Bet, viď? Jenom tak co tam je a uvidíme. Dáme si tady 20 toček za 10. Uvidíme, jestli nám něco napadá. Nějaký diamantíky bychom potřebovali. Z toho Wheel píše dohny, OK. Můžeme jít na z toho Wheel vyzkoušet. Midnight, lol, aha, sorry no. Tak já ti vyzkouším Midnight, teda potom. Protože jsi chtěl Sunset. Ty střídáš jak je ponožky ty hry. Máme nějakou výhru konečně. Není to úplně živý dneska. Zkusíme ručně. Potřebujeme diamanty, chat. No, sedmičky, celý plátno. Dělej něco. On nechce jako. Třeba si aktivoval cashback, aby nám padaly nějaký výhry asi, nebo já nevím. Až by se probudil pomalu. Nechce se vůbec probudit, vůbec se mu nechce, ty jo. Ještě tak se ještě kouknu na web, chat. Zase mám tam nový odkaz. Tam je to přehledný, ty jo, na tom webu. Už krásně všechno. OK, nic nepadá na Sunsetu, vůbec. Nechce se mu, pojď. Ještě padni. Něco mi vrátí, aspoň jdu pryč. Vůbec, ahoj, Sandokan, OK, čau, teďka konečně. 130, tak se třeba probudí snad. Snad se budí, princezna. Třeba diamantíky, chat. No ale tak pojď už. Nějakou výhru solidní. No nic, chat, budeme asi dál, dneska se mu nechce. Budeme na ten Midnight. No teda to je. Snad bude být nejlepší. Je mrtvé, no. Snad bude být nejlepší dneska. Uvidíme. Uvidíme, co Midnight. Každopádně pište svoje hry, které byste chtěli vidět. Třeba nám ty vaše hry naloží víc. Jsme 20 toček na autopilot napřed a potom začneme točit ručně. Cashback je aktivovaný už teďka, jo. Už jsem asi tady předtím točil nebo něco. OK, tak tady by to mohlo být lepší na Midnightu třeba. Začíná to líp, no, trošku. A mohu vrátit teda, co zežral ten jeho brácha u Topola. Uvidíme.
Tak pojď už, ale hop, big win. No tak sakra, jeden byl tam chyběl, měli bychom tam vyšně. A zkusíme ještě pár toček ručně. No nic, Apollo je nějaký mrtvý zase. Nevím, proč se mu nechce. No konečně. 30, jo. Co byste mi doporučili zahrát, čet? Koupecku. By nám to dal raketu. No. Nic to nedává, Danieli. Nic to nedává. Zkusíme si další robot zadan, co jsem si pro vás připravil. A to je hra, kterou si myslím, že něco konečně vyloudíme. To je hra. Criss Cross 81. Takže je to hra, která jak v názvu vypovídá. Tak, má 81 liní, že si myslím, že je fajn. Zapad hrát nebudem. Jde tady hrát samozřejmě až tuším za 5 kilo. Jsou tady sedmičky, jak červený, tak koukám, že tady jsou zelený, všechno možný. A potom je tady bonusová hra, kterou doufám třeba uvidíme a tady je zrovna mystery. Tady ty kostičky potřebujeme aspoň 3, bychom vyhráli sázku až do 50krát. Jo? Pokud nám padá 4, můžeme vyhrát sázku až do 500krát. No, něco je to něco jako Fruity Gold, jestli znáte tu hru. Tak je to podobný. Akorát, že tady ta hra je teda v tom lepší to, že má 81 liní. Takže když nám tam padne nějaká jakoby výhra, tak... Aha, tak si můžeme dokonce i provat rychlost, chat. Takže si to dáme, aby jsme to měli rychlejší, ty sloty. Jak je to klasický, takový hodně slot, takovou příjemnou grafiku si myslím. Potřebujeme vidět nějakou výhru, ty jo. Vůbec jako se jim nechce dneska těho slotu. Tak nevím. OK, máme tady 40 korun. Po něco. Půjdeme jenom do 700 a půjdeme. Že jsme si tady tu hru zahráli. A rád, že jsem vám něco řekl, bohužel. Výhra žádná. Jako sizzling nějaký od Kajotu. OK, dáme si tu Kajot. Sizzling. Sizzling od Kajotu tady není. Jo. Sedm. Co? Nevím, co myslíš, tak zkusíme Multi Vegas. Píše kolega Jájín. Joker 27 píše Rozárka. Musíme. V pohodě, Milo, v pohodě. On asi nebude od Kajotu, ten Sizzling, co myslíš?
Díky za follow. No ale tak teďka proč mám tam 2 buildy? Tak když. Vazadan. OK. Najednou se s váma roztrhl pytel. Píšete her, tyjo, to je fajn. Tak počkej ta. Pojď. Pojď. Nepadl tam. Já myslím, že budem free spiny. Už jsem to tam viděl, chat, že to tam padne jako. No 20. Proč ne ty 7? Zkusíme ještě pár toček, co udělá. Jdeme dál. No, 40, 160, OK, to je pěkný. Že by měl náladičku dneska, tady Vegas. Nějaká výhra je občas vidět. No, to tam chtělo. Teď to tam chtělo ty wildy dozadu. OK, půjdeme na Sizzling od... napsat Sizzling, to nám to napíše. Sizzling od... OK, takže tohle je to... To jsou oba, ale ty myslíš asi tenhle ten. Nějaký, OK, nějaký, OK. Tak zkusíme třeba tenhle ten. Tohle si myslela, víš mi jo. 7-7, jasně, to je ten deluxe. Takže plním vaše přání, chat. Doufejme teda, že nám to něco naloží. Konečně. Máme tady třešínky, první výhru. 5 kilo, že nám to naloží. Nemáme sázku 5 kilo, nebo hrajeme za 10. OK, 125, pěkný. 5 kilo myslíš, že mi to dá? Tak jako to bylo fajn. Že jsem zvedl balanc. Potřebovali bychom, no. Děkuji za follow. Teda myslím, že to bylo follow. Jak si můžete jít se hrát s náma, samozřejmě chat. No, co nám tam hodila Mia. No, se kouknou na web. No tak ale už jako by to mohlo přijít teda. No nic, půjdeme dál, chat. No, přijde o všechny lováčky. 135, OK, dobrý.
Tak třeba ještě vystřelí teda. Pojď. OK, jdeme pryč, tyjo, chat nic nedělá. Vždycky jenom hodí něco a do 350 a jdu. Nic, OK. Takže další hru si dáme Joker 27 od Coyotu. OK. Joker 27. Joker 27 od Coyotu. Tak to bude asi tenhle ten. Dneska se moc nechce, no. Nevím, proč se dneska moc nechce. Dáme zbyt kačika, uvidíme, třeba nás překvapí tady Joker 27. Vypadnul on tam vyjel dokonce a nic. Takže jako dneska si opravdu nechce, no. OK, chat. Stovka tam a nic. Joker 234. To je od Synotu asi, tuším. Joker 234. Tak zkusíme Jokera 234. 234 Joker tady není. Johnny. Jo, je tady. Stars, ještě někdo psal. OK, tak můžeme vyzkoušet taky Stars. To je od Kyoto, že? Tu Stars. Myslím, jo, asi super auto. Jo, jo, přesně tak. Ale byl jsem jako zmaten, ale našel jsem tu hru, takže taky fígle na mě zkouší. Preklik. Možná jeho přezdívka bude něco znamenat s tím. Souviset nějako. Čau, čau. Tyjo, jestli nás to zežere, chat. Hodinu 150 jdeme. Jako já přece nemůžu končit stream, tyjo, teďka. Měl jsem na dvojce byl start. Vůbec se jim nechce těm hrám dneska, ale vůbec jako. Takže co jdeme zkusit Stars, OK. OK, Stars jdeme zkusit. Tak doufám, že už jakoby nám to něco naloží, ty jo. Mm. 40 korun. Takže by to nakládalo konečně. Nevím, jaká hláška, proč by mi to mělo chybět, nevím. Co myslíš, David?
Měl 10 korun, juhu, za zvonečky. 50, ty prďo. No vidím, něco to dělá. Zvedá se nám balanc. Zvedá se nám balanc, chat. Na chvíli teda, no. Pokud to neumře zase. Je takhle, vidíš to. Já bych tam měl asi dát, no. Tak pojď. No, ale tak aspoň ty zvonečky. 60, OK. Jak to myslíš superhot? Jako jaký mám nejlepší balance na jakém kasínu? Ty ani nevím popravdě. Já na to moc nekoukám. Radši. Asi jako na jednom kasínu asi mám nejlepší, tyjo, tuším, 10 v plusu, no. Takže OK, jako Stars jsme protočili, něco nám dal zpátky, no. Něco nám tam zase, něco nám vzal, takže jako... Ne, to nejsou to ani peníze od kasína, ale nejsou to ani moje peníze. Jsou jakoby tvář kasíno hráče, a, takže mám peníze od jakoby firmy, pro kterou streamuju. Od kasína hráče, no. De facto říct. Že si zkusíme, co nám zvedne balanc. Tady multi 5, třeba do 100 zkusíme. Multinu. By mohla mi ho, že jo. Blázen tady hrál za 20 kučet. Jestli nás nenabombí tady multina, tak už nevím. Tak už to je divný potom. Když jste si chtěli zahrát, tak můžete přes odkaz, určitě bude víc štěstí než dneska já. No, ale tak jako... Pojď, dej tam něco. Přesně skončíme s tím teď. Takový sežer. No, to je strašný, no to nedalo ani točku. No konečně. Jo, pěkně, či jsou tam sedmičky, je tam se sedmičkama, aha, 360. No super, já už jsem chtěl jít pryč, čet, já říkám, ty půjdu pryč, ty jo. No a tak jako dobrý, tak pecka, tak to nám zachránilo stream, no. A si říkám, už půjdu pryč. A říkám si, ale to je divný, že by to nedalo ani jako točku, ne. A-gaming, říkám, cože? Musíš věřit, no. Musíš věřit. OK, takže ještě pár točík tady do 3 kila, do 300, jdeme na jinou hru. Každopádně nás to zvedlo, no. Jako... se zachránila. Nepředpokládám, že teď už by to něco dalo. Jakoby nějakou pecku, takže... No, ale proč nebyla zde? Si vůbec, to bychom měli třeba litra, ale max win, ne? Tak OK, jdeme dál. Jdeme na další hru. Co jste psali za hry? K mi to napište ještě jednou, jako byste chtěli vidět hru. Koukneme se tady jinak na ty bonusy. Co nám dělají. A Promatiku jsme nic nehráli taky dneska ještě. Jakoby, jo.
jdem se na ty mise. 5 Dragons. Age of Colosseum taky jsme můžeme zahrát. Gatesa? No vidíš, Gatesa si zahrajeme. Gates, počkej, Gates. Tady není pragmatik. Tady není pragmatik. Gatesa si nedáme. Oni ho tady už nemají. Oni tady nemají pragmatik. Jo, promatik. Oni mají promatik. Sandokan. Víš? Oni nemají pragmatik. Gates umí, no. A tak ten Hebet jsme měli zkusit. Někdo psal, že máme zkusit z toho duel. Takže zkusíme z toho build. Třeba bude dneska náladu. Sandokan bych si to zahrál Gatese, ale není tam. Vlastně vyberí nohnu. To není pragmatik, on je promatik tady. Kaprha tam taky hodím, no. Taky jsem na něho koukal, no. A někdo mi doporučil, že mám zkusit z toho buildu, víš? Třeba má dneska náladu z toho buildu. Ty brďo, ale proč nebyli takhle? Že to aspoň. Tady ti 3. No. Třeba uvidíme 7, to je full plátno. Jsi zde, jo? Co byl ty, co jsi mi to doporučil? No, 7,50, no. Dalších 7,50. Teď máme tady pár tady těch dalších 7,50. Co to je? To bude až furt jenom 7,50? Tady na té hře, nebo co? Tak to mě poser teda, ty vole. 7,50 3krát za sebou. To komu se stane? No a teď máme 7, 25, OK, tak už by mohlo něco nabombit, nějaký 4 linie nebo něčeho. A nedržet nás jenom. No tak pojď už. No takhle to mohlo být teda. To mohlo být teda o kousek jako bokem. Uvidíme, co vykozlí, no. No zase 7,50, ne? No jasně. Teďka 5,50. To jsou výhry, čet. Pojďme ale nějaký plátno. No hodit, pojď. No, aspoň tak. Mám 25 korun. Neber to, že jo? A i ten z toho byl? Za 2,5 tisícáska, to asi ani nende, ne? Ale 300 000 je hezký, no. No, ty hrušky mohly být jako být tam. Teda, nevěl, ty hruška má pěkně, něco to začíná dělat možná. No, to je taky dobrý, no. Ho nalákal asi, víš co, superhot. Pojď. Nepadl tam. Půjdeme dál, chat. Budeme vyzkoušet ty ryby. Nebo co jsme říkali, že si dáme za hru? Gates, ale to tady není. Magikarp. Musím si rybáře, rybičky.
Jo, tak jsem zaplatil dovču. A tak jsi byl bez výplaty, ty jo. Tak taky nic moc, jako. No. A co jsi hodnej, super hod. Mě bylo asi taky líto, no. A kdybych měl já 300 kávu, nic, no. Do 200 korun. Tady je sázka. Nevím, jestli se dá za 2,5. Admira, no jo. Tam třeba možná, no, nevím. Jako. Většinou to bývá do tisícovky. Všude. Se divím. No, ale teďka tady máme pěkný prut. 35, no, tak to jako mohl být lepší teda. Potřebujeme bonusíčet. Kdyby si chtěl někdo zahrát s náma na Lucky Bet, já vám to pošlu odkaz. I na Facebook a všude si kouknout, jo. Mám tam soutěže. A na web. Díky mi, no. Tak no, chci to skatera, ano. Jenže já nevím, jestli se mu bude chtít tomu skaterovi. Ty to chtělo, ten prut. Jsem byli ty stovkový. No, teď není tam. To je zase jenom takový a 45, no. Třeba nás to, třeba nás to zvedne. Třeba nás to zvedne nahoru. Vidíme. Teď byl nejlepší teda ten Multi 5, no. To určitě vám doporučuji zase hrát tu hru. No jasně, no, jo, to je taky pěkná výhra, no. Tady naskákalo 5. To by bylo fajné. Bože, už nás žere, takže budeme lovit něco jiného jiného. Takže půjdeme někam jinam. A otázka kam? Budeme zkusit ty hry od toho Promatiku třeba. Nebo kam mě pošlete chat. Tady kouknu, co tam je za hry. Aspoň takhle. Lucky Lines, OK, to Lucky Lines. Nevím, no, to mě nic neláká. Když toho... Zkusíme si ještě do Azteka Megavajsa. Zase žerou, už máme zase malý balans, ty jo. Takže potřebujeme, aby nás to vyhodilo vejš. Třeba nějakou dobrou točku a big win. Nebo koule. No ale pojď sakra. No pojď koule. To bylo ale o jednu kouličku. Čet. To bylo o jednu kouli. Nechce se mně.
OK, nechce se mu, tak já nevím, co mám dělat teď. Kam půjdeme? Nechce, aby si žral. 21. Něco dělá. Pojď ještě. OK. 35. Už jsme chviličku vejš s tím balancem, než jsme přišli. Takže tak. No. Četka mě pošlete na jakou hru. Jakou hru si budeme vyzkoušet. Jsem si tak pěkně zaokrouhlil na stavečku. Co zkusíme Amazonky. Na jednu linii. Třeba na 5 stones. No, ještě na chvíli, Donny. Potřebujeme zvednout balanc. Chceme zvednout balanc, tak jdeme na Amazonky zkusit, jestli se zadaří. No to právě, no. To já nevím, co bych dělal. Musíme si dát na jednu linii za 4 kačky a uvidíme. OK. Sakra, já si 8 korun padá pořád. Potřebujeme plnou linku. Hmm. Tak na schválčet. No. Zkusíme teda za 5. Třeba je to klasika, hodný to tam. No úplně to nepadá, čet. Tak jako 30 korun a teďka balbo čaruj. Co budeme dělat? Co budeme dělat, čet? No, nevím, no, mám vyzkoušený, že to padá na jednu linku. Musíme Respin Queen za korunu. Nebo za 2, já nevím, co mám dělat. Aby nás to vyhodilo vejš, tyjo. Nám to něco dalo, nechci skončit takhle. Brzo stream. Pojď. No tak pojď, ale. Chytej se. OK. OK, no to už je lepší, jako. Pojď. Pomeranč, aspoň pomeranč tam padl, no. 48. Že nás vrátila do hry tady, to je Pingvin. Aha. Jak se to dělá, čet? Ukazuje svoje fígle. No pěkný. OK, ty sedmičky a... No, teďka pojď. Jeho pár na sedmičku, nic. Nevadí. A jdeme dalej. Osmnáct, OK.
Zvýšíme na 500. Teďka to padne. Nebo jak na schválnic. OK, tak ještě točku, jednu, dvě. No jasně, že to nebude padat tak na svým. Když to dám za 5. Stojí 3 sedmičky. Stojí 3 sedmičky, čet. Vůbec neviděl, kam klikám chvíli. No, tak pojď. Máš další možnost se nachystat. OK, 20. Když to dáme prostě za míň, jo, tak nás to, nás to dáme za 5, tak se nechytne. OK, chytla se, tak pojď, ale třešně, no. Já potřebuji něco lepšího. OK, je tam žolík další. Super. Tak pojď jedem becky. OK, a proč jsme nechytli ty pomeranče? OK, tak teď by to mohlo začít dávat za 5, čet. No, snad. Co třeba ty višně, co to bylo? Pojď sypej, no. Přesně tak, sypej. Alespoň sypej, ty jo. Nechce sypat, nechce, prostě nechce se, no. Čekám za 2 čet a uvidíte, že dopadne. Jak to říkám, no. Já jsem to měl nechat, já jsem to měl ještě nechat, ale ono by to možná nepadlo, no, to je prostě jak 16 korun. No, už to začíná lítat. Jenom to snížím čet a už to začíná lítat. Teď bych to se zvýšil a ono mi nic nepadlo, tak to nechám ještě za 2 chvíli. No jasně, no. 5 stones, bychom šli na 5 stones, tyjo, a co tam? My jsme udělali 5 toček a šli bychom pryč, bychom neměli balans. OK, teď jsme to vychytali. Tak pojď, chytej se tam, máme na melouny. Ne, já myslím, že nám tam budou padat ty melouny, ty jo. Máme to za 5, tak pojď. Respin jokery. Pořádný ranec. Tam to začíná dávat lepší symboly, tak už by mohlo sedmičky s jokerama. No, tak pojďte, holky. No, chyběl Jolík třeba. Stav ideál. No, tak teď nám tady chybělo Jolík nebo něco, nebo meloun aspoň. Měli bychom úplně do Trantárie výhru. OK, už se mu nechce asi prostě. No, tak fajn, jakoby, fajn. Jsem nic nedal s těma jokerama. Budeš být spát, jdeme jinam, máme 40 korun, čet zase opět. Co teda dneska mě to teda zkouší, ty sloty. Co si dáme za hru, čet? Co si dáme za hru? Co nás nakopne? Jdeme respina. Buď a nebo.
Nám nasype nějaký plátno něčeho, nebo nic. Takhle už sypej. OK. Co se nám nespojilo, jako, tak to je pěkný, no. Tak to je umění, teda 3 jokery a no jasně, no, že on ty linie nemá takhle, no. Tak bohužel čet. Jsme bez balancu. To bylo hnusný, viď? Hmm. OK, na poslední točku nám to dá 4 koruny. Tak to teda jo. Jo, můžeme zkusit tak ty Amazonky za 50 haléřů teď. No. Jo, 5 stones, no, 5 stones dáme za desetníky, tak možná. Bohužel neměli jsme balans na 5 stones. Tak budeme hrát za 10 haléřů, čet. Teď to začne dávat. Hmm, díky no. Bohužel dneska se úplně nedařilo. Jako, aha. Proč nám to nepadlo za ty 4 koruny, ty volné otáčky? Ještě vyhrajeme jackpot nakonec tady. Nevím, vždycky jsme cítili ten jackpot, ale dneska nepřišel. No. Bohužel. 2000 nás to sežralo dneska jak No, tak to tak někdy je, no. Jakoby. Každopádně si můžete jít taky zahrát na Lucky Bet. Jako Amazonky dávají, no, teďka. Evidentně. Můžete si jít na FB, všude možně, tam máme soutěže na Facebooku, na webu jsou novinky, takže budu rád, když kouknete na všechny sociální sítě i na web. A nebo si to zahrajete pod naším odkazem. Takže bohužel máme balans 0. Děkuji vám, že jste přišli na stream. A těším se na vás zase příště v sobotu. Samozřejmě pro vás všechny dělám, co můžu, abych měl nějaký free spiny, buď na kasínech na stream, anebo na Facebooku. A na Facebooku najdete soutěže a čekají nás tam soutěže, takže tak. Jo, děkuju všem, že jste přišli a ahoj, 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 loučím se s váma, jak máme dneska hezké datum, 22. jsem koukal, takže dneska to nebylo úplně šťastlivý, takže nevadí, čau čau, mějte se hezky, ahoj.